Tak už si holky, teď uděláme koncert tady na flétnu a kravské zvony, což už mi bylo. Tady vysoko v Alpách, 17. června 2022, jo, ve Švýcarii, vysoko v horách, jo. Tady jsem byl mnohokrát a takže tady uděláme koncert ještě. Tak jdem. Zvoňte, zvoňte. Zazvoňte pořádně. OK, das war Konzert für Flöte und Kuhglocken am Sempische See, am Alpstein, unter dem Sempische am 17. Juni 2022. Das geht weiter. Ciao!